Dobrý den. Dobrý den. Já vám nesu dáreček od Peťky. Ježišmarja, co to... No tak já nevím, mám vám to předat. Tady si to máte přečíst. Ježiš, děkuju moc. Nemáte zač. A já i to musím všechno natočit, aby to toho, aby z toho taky něco měla. Není to něco živého. Není. Já se lehnu, Není, a musíte si to přečíst, ale první prý, údajně. Já nevím, přečíst, jestli to má nějakou souvislost, ale... No ne, vypadám ještě hůř. To je, no to je. Ježišmarja, jsem z toho celá vytřepaná. No mě se třepe ruka. Já to normálně nevindám. Já se opřu, můžu? Jo, asi jo. Neposlala mi pejska nebo něco? Ale ne, teď jsem mluvila s Kačou. Já říkám, já už nemůžu čekat. Protože to není nic prostého. To já nevím. Ten borad. Dobrý den. Už Vánoce? To ještě ne. Tak, co píšou? Velké, úžasné, krásné, sladké, úžasné, velkolepé a vůbec dokonalé padesátiny, plná překvapení. Já se z toho zblázním z ní. Já své sliby plním, pane bože. Mám tě tu zahrát tam, Maceško. Já se s ní zblázním. No, tak teď to musíte otevřít. Jenom tak zvedněte, je to asi tak půl metru vysoké a to nevybulíte, takže nahoru. Není to mě. Ne, nahoru to zvedejte, nahoru. No, to je lehké. Ty není, to mi, to se líbá. Zvedni to. To je robot. Nech tam pes. Ne, zvedni to, ne. Nevíš, tam bude. Na háty, Maxima. A mám to poradit, že točit?